Navrhujem, poďme kúzliť. Poďme, dáme. Na to sme veľmi zvedaví. Ja totiž som si uvedomil, že som si zapomnel vypnúť telefón. To sa asi v televízii úplne nenosí. Tak ja mám takový nápad. Položte si desky, poďte ke mne tady sem. Klidně, pojďme blíž, a to dobře vidíme. Já mám takový jeden problém, že jak jsem si ten telefon, přátelé, nevypnul, tak něco zkusíme. Nastavte oba dva ruce. Já udělám takovou jednoduchou záležitost. Já se jenom takhle vyndám z pouzdra a dám si ho z druhé strany do toho pouzdra. Poslouchej, jak klapne. Tak, dám sem. Ruku tak, ruku tak. Výborně. A dobře, tuhle ruku jenom zvedni, prosím, a dej takhle, ti vidíme, nech ji tak. A sledujte ještě jedna věc, protože samozřejmě k telefonu patří bezdrátová sluchátka. Já s sebou samozřejmě mám taky, ukážeme se, ty dobře vidíme, že je tam máme. Jsou tam? Ano, já jich tam vidím. Zavřeme a zatvoríme. Uskneme a teď pomalinku zvedni tu horní ruku. Ukážeme to velmi zblízka, co se stalo. Ten telefon zmizel, ale když se podíváme, tak on nám zmizel úplně. Jak to dopadlo u tebe? Pomalu otevři ruku. A dobře se dívejte. Když otevřeme, tak vidíme, ty iPody tam už nemáme. Co máme teraz hovoriť? Že wow. Poďme na ďalšie kúzlo. Toto, máš ďalšie? Ešte spracujeme. Ja. Človeče, akože, čo ja viem, či je dobrý nápad nechať zmiznúť telefón a mať miesto neho teraz kúsok takéhoto. Mám u vás teda... Musím si skontrolovať, či naše tam ešte stalo. Hej, no, ináč. Ja jenom mne strašne okouzlo, jak tady máte tú kuchyni. Ja jenom tam skočím, ja si púčim jednu vec. Nôž, prosím, nôž, nôž, nôž. Môžu niečo, nebude vám vadiť, jestli co púčim. To sú samý dobroty. Ale musíte vrátiť. Vrátim, tady vidličku. Vidlička. Fajn. Vidlička. Budu potřebovať jednu vec, jestli môžu poprosiť tebe. Áno. A tady na tú širokou část napíš svoje křesní jméno. Přátelé, na tú vidličku, když napíšeme tou fixou, ten rukopis, unikátní. Tak se ta vedlička už nedá změnit. To budu chalani mať radost teraz. Tady na tu druhou část napiš svoje jméno. Ano. Tím pádem máme vaše propojení. To je úžasná věc. A vedlička už se nedá zaměnit, protože je tam váš rukopis. Teraz, co mi narastuje, tak to brada. Pofoukej, prosím, tebe to zase. Zkus ukazovákem, jestli to... Drží to tam. A tady? Počkej. No, poriadne to, pošúchaj. Všetko dobré? Áno, všetko až dobré. Přátelé, vidlička. A teď sledujte. Jdeme na to. Vemu tu vidličku. Začnu s tebou. Budu s ní takhle mávat. Budu ji držet jenom ve dvou prstech jedné ruky. Nic víc, nic méně. Druhá ruka je úplně na straně. Mávám a řeknu raz, dva, tři. Prosím, foukni na vidličku. Připravená? Dobre, že som ti dal tú žuvačku. Poslední něco potřebuju, aby si byla připravená. Já tomu říkám takové ranní rozdýchání. Ano. Jdeme na to, počítám. Raz, dva, tři, foukej. Když se podíváme, vidíme, že ten hrot té vidličky se nám ohnul. Je tam stále tvůj nápis? Ano, je a tam tvůj? Stále. Je. Zkusíme tebe. Viděl jsi, co Luce dokázal. Ještě jednou budu takhle dělat. Ve dvou prstech jedné ruky. Těž mám fuchnout, ale ne? Tentokrát jinak. Ako? Krátce. A ale silně. Okay. Jasně? Připravenej? Že mi slína nevyletí, že to se jedná strihnout. Jdeme na to, počítám. Okay. Raz, dva, tři. My se podíváme. Ta vedlička se nám takhle ohnula, to je neuvěřitelný. Je tam stále tvůj nápis? Že se ohla, to jsme my ohli. Ano, samozřejmě. No. Teďka něco zkusíme. Čarovný dých. Oba dva dejte ruce takhle před sebe. Tak, připravte se, sledujte. Vemu tu vedličku a jenom jednou jedinkrát udělám to, že ji narovnám zpátky. Zavři ruku v pěst, natáhni. Prosím, ty, chytni ruce takhle tady. Tak to? Tady, tuhle ruku dej takhle sem. Ty, takhle a propleťte se. Výborně. Je tam to spojení a to je strašně. Můžeme poprosit nějakou romantickou skladbu teraz? A teď, až řeknu raz, dva, tři, se oba dva zamyslete na silnou vzpomínku veselou, kterou jeden s druhým máte. Veselou. Veselou. Hodně veselou. Až to budete mít, oba kývnete a potom fouknete na tu vedličku. Jasně? Jdeme na to. Raz, dva, tři. Zamyslete se. Až to budete mít, kývněte. Máme. Otevřete oči. Foukněte. Sledujte. Nech zavřeno, jenom lehce pomalu. Cítila jsi něco?
No, že si otáčal vidličku v mojej ruke. Ja neviem, či ťa silno nedržím. Prúdi ti krv. Dobre. Tady se pomalu puste. Dejte ruce dolů. Tady se pomalu puste. A teď pomalinku si otevři ruku. Když se podíváme, ukážeme to velmi zblízka, tak se na té vidličce udělá uzel. Na té kovové vidličce se udělá uzel. A jdeme do takového malého finále. Naposledy budete spolupracovat spolu. Vemu tu vidličku, takhle s ní budu mávat. Řeknu raz, dva, tři. A třikrát uděláte. Tři fuky. To zvládnete. Co tři fuky? Tři fuky. Jdeme na to? Přátelé, sledujte to. Jdeme na to. Raz, dva, tři. Když se podíváme, ale už, tak ty zbývající hroty se nám takhle rozházely. A tohle je můj dárek pro vás, který vám předávám. Ten si můžete nechat a budete to mít na památku jako talisman vaší spolupráce. Ta kvetinka nikdy neuvadne. Ďakujeme. Mě by zajímalo, na co si myslel, že taká kučerá. Mě taky by to zajímalo, co tam má. To si pak řeknete po vysílání. Já ti to radši nepovím, dobré?